Jedem. Počkej, koukni na mě. Pojď nahoru. Jo, dobrý. Dobrý, nastupuj. Tady se otočíme hned. Kluci, nohy do těch úchytů, ať nevylítnete potom někde na muldě. Co? Jdem za... Ne. Už musíme tudy. Jedem. Je málo vody. Je to Bílý hlava. To je kde? To je pod náma, ne? A už tu někde bude brzo. Proč? Proč? Proč chcete stavět? Proč stavíme? Tak pojďte dozadu, pojďte se přimístit. Jinak nedojeme nic. Tak. Teď nebudeme mít rychlost, ale. Ukáž, jak to tam vypadá. Je v pohodě. Podle mě jsme Bílý hlavu minuli už, ne, Romane? Bude? Berem! Raz, dva, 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 tři, dva, čtyři, dva. To byla ona, viď?
Ale nevyléváme, tady už nic není. Tady už žádný peřeje nejsou velký. Teď už není důvod. Málo teče vody. Když jsme to jeli lodně, tak bylo všechno plný. Je to zajímavější zase. Tak jedem. Řekl bych, že je to takový zajímavější letos. Tak a za tím kulatým kamenem tam zajedem. Fabrika už nefunguje, ne? Hele, Kájo, neřiď. Ty mi totiž necháváš pádlo, já pak... Auto je u kostela. Jo. Tam jsme si navykli parkovat. To nás čeká. Asi by to šlo, ale tam je zákaz, no. No. Stačí k Balokovi, já myslím. Okno je ta výpust z hrázy, vězu. Tam jak je, no tam na to jsem se koukal a to je docela drsný. Já jsem včera byl na YouTube. No. A ten tam jel na tom barelu, tak furt looping také po špičce a když tam jel do toho okna, tak udělal také salto dopředu. Kde? V tom okně, Baloka tam. Ty extremisti, které jezdí něco dole, jak se tam jezdí, tak tam prostě... Kucí, zapádlujem. Pauza na kameře.